Ahojte, volám sa Monika Komorášová a v rámci nášho vysielania, ktoré sa zaoberá pomocou prirodzeným spôsobom si zlepšiť zdravie alebo tú svoju fyzickú kondíciu. A v rámci tohto projektu som si dneska zavolala Jana Vidáka. Neviem, prečo sa mi tak zle vyslovuje, to tvoje meno, Jani. Ktorý sa zameriava na medicínu a výživu založenú na dôkazoch, zdravotnícke dáta a odborné štúdie. Takže ahoj. Ahoj, dobré ráno, díky moc za pozvání, Moniko. Takže hneď začneme prvou otázkou. Kedy si sa stretol prvýkrát s nízkosacharidovým stravovaním? Čo ťa podnietilo urobiť túto zmenu? Ako dlho sa takto stravuješ? A ktoré potraviny je potrebné vynechať, pretože môže nás sledovať niekto úplne prvýkrát a nevie, čo je to nízkosacharidové stravovanie. Mm-hmm. Tak ja som sa poprvé s nízkosacharidovým stravováním setkal úplne náhodou díky svému kamarádovi z Jižního Tyrolska. Byli sme niekdy v roce, no vlastne niekdy v září 2009, sme byli na procházce na pláži a potom sme zašli na oběd. A on si při objednávání toho oběda prostě vymýšlel tolik otázek na číšníka, že jsem zíral. Ptal se, jak je to připraveno, jestli to obsahuje lepek a jestli je to na nějakém oleji nebo na jakém oleji. A tak já jsem jenom tak zpovzdálí pozoroval a zapamatoval jsem si, že má pozoruhodné stravovací zvyklosti. A ptal jsem se také, proč vlastně se na to všechno ptá. A on mi tehdy jenom ve stručnosti vysvětlil, že zkrátka vypozoroval, že mu některé věci příliš nevyhovují a že má proto takovou trochu zvláštní stravu, ale nějak jsme se k tomu dál nevraceli. No a když jsme šli na výpravu po druhé, tak mi přinesl knihu Wolfganga Luce, která se jmenovala Život bez chleba. A říkal mi, že tehdy věděl, že se zdravotnictví trochu věnuju v rámci studia. Říkal mi, hele, ty se zajímáš o zdravotnictví, tady ta kniha by tě mohla zaujmout a když tak si přečti. Tak jak jsem měl tehdy zrovna volno, tak jsem se do ní pustil a vlastně poprvé jsem se setkal s výkladem nízkosacharidové stravy, s vysvětlením, jak funguje, na čem je založená a proč některé obvyklé představy o zdravých a nezdravých potravinách nemusí být úplně přesné. A taky jsem v té knize našel vlastně takový přehled všech možných, respektive kořenových příčin mých vlastních zdravotních problémů. Já jsem tehdy měl problémy s lupenkou, s astmatem a s tím spojené zdravotní obtíže. A vlastně Wolfgang Lutz v té své knize vysvětloval, jak strava souvisí s metabolismem energie a chronickými onemocněními u člověka. Takže takhle úplně náhodou jsem se k tomu dostal a od té doby je to vlastně asi 9 let, co jsem na nízkosacharidové stravě. Je to velmi podobný příběh jako u mě. Takisto mě vstoupily 2 knihy do života a to bola jedna bola od Ellen Gottschalk Začarovaný kruh a druhá veľmi dôležitá bola Syndrom trávenia a psychológie od doktorky Campbell a v nej som sa práve dozvedela, ako to naše trávenie vlastne funguje a v čom to je, aj keď človek mal biológiu na strednej škole, nikdy si to tak do dôsledkov neuvedomil, ten celý mechanizmus toho trávenia prebieha. A to pochopenie ma takisto, nie že prinútilo, ale uvedomila som si, že aké tie výživové chyby človek robí v tom stravovaní. Poďme si trošku zhrnúť, že ktoré potraviny sú práve z toho nízkosacharidového stravovania vylúčené. Mm-hmm. Tak já bych možná začal spíš takovou obecnější poznámkou. Obecně existuje víc přístupů k nízkosacharidové stravě, jenom ve stručnosti nízkosacharidová strava se vlastně od té běžné naší stravy liší tím, že obsahuje podstatně méně takových klasických příloh, jakým jsou pečivo, rýže, brambory, těstoviny, špagety a obilniny celkově. A naopak obsahuje relativně víc potravin, které jsou bohatější na tuky, ať už jsou to
avokáda nebo maso, ryby, ořechy, semínka. Zkrátka ten poměr těch hlavních živin je v té stravě tak trochu obrácený ve srovnání s tou běžnou stravou. A v nízkosacharidové stravě obecně existují dva takové hlavní přístupy. Někteří lidé preferují takový model, v rámci kterého jsou potraviny zakázané a potraviny dovolené a vlastně vybírají si z těch dovolených potravin a nemusí se nějak zabývat vlastně těmi podrobnějšími aspekty a počítáním sacharidů a vážením a tak dále. A potom existuje druhý přístup, který vlastně vychází z toho, že v rámci té nízkosacharidové stravy každý z nás má nějaký jakoby osobní limit na příjem sacharidů, který považuje za optimální. A v rámci toho denního příjmu si vlastně do té stravy může zahrnout téměř jakoukoliv základní potravinu, ale samozřejmě, že v tom relativním množství to bude pořád výrazně méně než ve srovnání s tou běžnou stravou. Takže zatímco v běžné stravě si člověk dá smažená játra z pěti kopečky rýže, tak v rámci nízkosacharidové stravy by možná tam na tom talíři bylo trochu více jater, jenom půl kopečku rýže a třeba k tomu nějaký salát čerstvý ze zeleniny. Takže takový je vlastně takové jsou dva hlavní přístupy k nízkosacharidovému stravování a mě osobně vyhovuje spíš ten jakoby volnější, to znamená, já nerad říkám, že některé potraviny jsou špatné nebo závadné, pokud je to základní potravina, tak není důvod se jí nějak bát a pokud člověku vyhovuje, tak není problém jí zařadit i do nízkosacharidové stravy, ale nízkosacharidová strava obecně vyřazuje nebo eliminuje drtivou většinu takzvaných potravinářských produktů. Je to částečně díky tomu, že do těch potravinářských produktů se přidává velké množství cukru a velké množství škrobů a dalších přísad, které vlastně jakoby uměle zvyšují ten sacharidový obsah toho potravinářského produktu a obecně prostě se vychází z toho, že na té stravě bohatě stačí jíst základní potraviny, které člověk jedl stovky let a možná stovky tisíc let v minulosti. Takže takové je asi moje chápání toho, jaký potraviny jsou na té nízkosacharidové stravě vhodné. Mm-hmm. Súhlasím s tebou teda. Ja keď by sme mali ešte tak poslucháčom zhrnúť, nie každý by chápal, že čo sú to základné potraviny, alebo si to tak vedel hneď pri tomto rozhovore uvedomiť. Takže, aby som to zhrnula, základné potraviny sú potraviny, do ktorých nie je už nič iné pridané. Čiže ak si ja kúpim pultové meso, tak už tam nemám tam pridané ako do salámky alebo do párok nejaký sojovú múku, nejaké emulgátory, pridané soli, dokonca fruktózový sirup sa dáva do výrobkov z mesa. Hej. Ale ak ja to meso prirodzene upravím, tak ako sa to niekedy upravovalo, čo sa týka, aby mi dlhšie vydržalo, že dajme tomu v tých stredomorských krajinách konzervovali meso sušením, alebo fermentovaním, aj u nás teda klobásky, hej, sa takisto sušením, alebo teda udením konzervovali, alebo aj kusy mesa, slanina. Tak to je všetko prirodzený spôsob, kde sa nedostane už ďalšia nejaká zložka, navyše nejaký konzervant Ečko. Přesně tak, vlastně jednoduše se dají ty základní potraviny shrnout jako maso, ryby, vajíčka, takové ty základní mléčné produkty, zelenina, ovoce, ohříšky a semínka. To je vlastně takový jako stručný přehled těch základních potravin, které samozřejmě jsou často ingrediencemi při výrobě potravinářských produktů, ale do těch už se potom často v rámci toho průmyslového způsobu výroby přidává mnoho ingrediencí, tak aby vlastně se prodloužila životnost, aby se zlepšila chuť,
aby se případně odstranil cholesterol a nahradil se něčím jiným a tak dál. Takže vlastně ta nízkosacharidová strava, když je dobře sestavená, tak tady těch potravinářských produktů obsahuje naprosté minimum a naopak se zaměřuje na ty čerstvé základní potraviny, tak jak je známe z pultu na, na farmách nebo když je pěstujeme sami na zahradě. Teraz mi taký ďalší vlastne efekt toho stravovania vyšiel a to je aj v podstate taká, taká aj to životné prostredie. Keď si zoberieš len taký nejaký mliečny výrobok, hej, tak keď si v nejakej krabičke 125 ml, tak je tam sušené mlieko, emulgátor, ja neviem čo, hej. Nemá to žiadnu výživovú hodnotu, ale viac menej tým plastom zaťažíme ešte viac životné prostredie. Do isté míry je tam určite jakoby i jako souvislost mezi tím, jak šetrně lze ty potraviny vybírat a tím dopadem na životní prostředí, ale přiznám se, že pro mě je to relativně složitá problematika a tak se do ní příliš nepouštím. Ale samozřejmě je určitě vhodné jako v rámci stravování vybírat i ekologicky šetrné potraviny. To mi tak len teraz na pozadí, hej, keď základná potravina v podstate nemá žiadny obal, alebo veľakrát nemá žiadny obal, alebo ak je to len obal, tak je to nejaký buď papierový, alebo nejaký jednoduchý obal, ktorý sa dá veľmi ľahko zlikvidovať. Je to tak a současně na jejich výrobu není potřeba mnoho energie, to znamená nepotřebujeme továrny a nepotřebujeme spotřebovat hodně vody a elektriky na to, abychom nějaký produkt dostali k tomu spotřebiteli, takže i tam je jako velký vliv. Trošku jsme odbočili, ale nevadí. Nízkosacharidová strava je chápaná viac menej ako dieta pre tých, ktorí potrebujú schudnúť. Ja skôr idem cestou tých benefitov. Čiže aké benefity prináša v oblasti zdravia táto nízkosacharidová strava? Tak je pravda, že většinu poznatků nebo většina studií, které na téma nízkosacharidové stravy existují, se zabývá specificky možnostmi snížení hmotnosti nebo redukce nadměrných tukových zásob. Nicméně ten historický původ nízkosacharidové stravy v té striktnější podobě se používá označení ketogenní strava nebo ketogenní dieta, se vlastně objevila ve 20. letech minulého století, kdy se lékaři marně snažili u dětí léčit epilepsii, což vlastně je takový neurologický onemocnění, při kterém ty děti dostávaly epileptické záchvaty a často jejich kvalita života byla velmi omezená. A jeden směr, terapeutický směr, který se v té době testoval, bylo postění, respektive hladovění těch dětí. Takže lékaři si všimli, že když ty děti nejedí, tak nemají ani epileptické záchvaty. Takže vlastně v nemocnicích ve Spojených státech se to zkoušelo jako léčba. Nicméně má to samozřejmě zásadní omezení a to je to, že se ty děti nemohou postít a hladovat neomezeně a taky to pro ně není příjemné. No, shodou okolností v té době působil ve Spojených státech i lékař Russell Wilder, který shodou okolností studoval v Evropě na univerzitě ve Vídni. A ten měl dlouholeté zkušenosti s léčbou obezity i diabetu, což jsou onemocnění typicky spojená s nadměrnou hmotností, mimo jiné. A on se zamyslel nad tím, jestli ten efekt, který pozorují lékaři, když ty děti nechají hladovět, jestli náhodou nemůže souviset s fungováním metabolismu. Nikoli jen s tím, že se ty děti nekrmí a nedává se jim jídlo, ale vlastně s tím, jak funguje jejich metabolismus, když nedostávají jídlo. No a proto ho napadlo vyzkoušet stejnou, respektive ještě o něco striktnější stravu, než kterou používal u diabetiků a těch obézních pacientů a vlastně dávali těm dětem převážně maso, ryby a mléčné produkty a vlastně takovou vysokotukovou stravu a zjistili, že to má stejný efekt jako to hladovění jako takové. Takže to bylo vlastně první takový náznak, že bez ohledu na to, jakou má člověk hmotnost, tak v některých situacích
ta vysokotuková strava může příznivě působit i na chronické onemocnění, které jinak třeba nemusí reagovat na léky. V dnešní době se ketogenní strava v epilepsii používá především tam, kde děti nereagují na antiepileptika, což jsou léky, které se používají u epilepsie, ale velká část dětí na ty antiepileptika nereaguje a proto ketogenní strava tam pro ně připadá v úvahu jako možnost, jak vlastně průběh toho onemocnění zmírnit. Takže epilepsie je jedním z prvních příkladů, kde se ukázalo, že ta vysokotuková, nízkosacharidová strava nemusí mít uplatnění jen striktně při redukci hmotnosti. No a vlastně od té doby se objevily i další studie, které naznačují, že například u Crohnova onemocnění, tady se vracím zpátky k Wolfgangu Lutzovi, který o tom píše rozsáhle ve své knize, on současně pomáhal i designovat klinickou studii, která byla publikovaná v roce 1997 a ta se zabývala pacienty s Crohnovým onemocněním a oproti předpokladům a na žádost německých pacientů s chronovým onemocněním tam nízkosacharidová strava ukázala docela zajímavý efekt. Samozřejmě nedošlo k vyléčení a nedošlo ani k nějakému zázračnému zlepšení, ale pacienti, kterým ta strava vyhovovala a kteří se takhle stravovali, tak viděli jako zmínění symptomů a často dokázali vlastně fungovat velmi dobře a bez nějakých léků jenom tak na té stravě. Takže to je další příklad, kde vlastně se pohybujeme s tou nízkosacharidovou stravou mimo rámec obezity nebo nadváhy. A dál asi existuje mnoho případů, kde vlastně díky tomu, že na té nízkosacharidové vysoké tukové stravě funguje lidský organismus a metabolismus energie zásadně jinak než na běžné stravě, tak se ukazuje, že i u jinak štíhlých lidí, sportovců, může tato strava zcela bez ohledu na změny hmotnosti vést ke zlepšení některých chronických onemocnění. A to se týká jednak mé vlastní zkušenosti s lupenkou. Podle některých čerstvějších studií se dokonce ukazuje, že lupenka může být projevem prediabetu, takže člověk nezbytně nutně nemusí být ani obézní. U obézních lidí se lupenka vyskytuje častěji, ale pokud jejich metabolismus nefunguje správně a trpí třeba prediabetem, tak lupenka může být jedním z projevů, ale na to se obvykle při diagnóze nebo při řešení lupenky příliš nemyslí. Nicméně ta nízkosacharidová strava má velmi příznivý vliv právě i na prediabetes třeba. Takže vlastně takhle se jakoby trochu obloukem ukazuje, že když člověk, který třeba nemusí být obézní, je to štíhlý sportovec, jako byl třeba i můj případ, když změní tu stravu a vlastně umožní tomu organismu jinak využívat energii a jinak vlastně využívat stravu, tak ta chronická onemocnění, která se do té doby spíše progresivně zhoršují, tak se najednou začnou spíše zlepšovat, což byla i moje zkušenost v případě lupenky a já jsem vlastně mohl přestat užívat kortikoidy, myslím, že to bylo asi půl roku od té doby, co jsem si tu stravu nastavil. Takže to byla možná trošku delší odpověď, ale v podstatě určitě existuje mnoho zdravotních problémů, které jsou spojeny především s inzulinovou rezistencí nebo s metabolickým syndromem, kde má využití nízkosacharidové stravy své místo a k některým těm onemocněním máme naštěstí už i robustnější studie. U některých jsou to spíš klinické zkušenosti lékařů a nutričních poradců, kteří s tou stravou pracují a vidí ta zlepšení u svých klientů a pacientů. Ďakujem naozaj za obširnú odpoveď a dotkol si sa tam, ja mám ešte pre teba jednu otázku, ale keďže si sa tam dotkol tej epilepsie, ktorá bola súčasťou zase otázok, ktoré mi boli poslané, a ja som to potom ale zhrnula do takej kvázi jednej, aby to nebolo len o epilepsii, ale boli tam otázky aj na Parkinsona a na súvislosť s tou ketogénou diétou alebo na
zrejme na, mohli by sme to možno aj do iných tých neurodegeneratívnych, alebo ako sa to správne volá, ochorení. Vplyv ketogénej diety na tieto neurodegeneratívne ochorenia. Jasne. Tak obecne v posledních letech ta ketogenní dieta i mimo rámec epilepsie představuje velký zájem ze strany neurologů, protože zejména u Alzheimerova onemocnění se předpokládá vztah s inzulinovou rezistencí a tedy se tam nabízí mnohé mechanismy, které už i umíme popsat, které by vlastně mohly vysvětlovat příznivý vliv takové nutričně bohaté nízkosacharidové nebo ketogenní stravy. A objevují se i první představy o tom, že i u Parkinsonova onemocnění by taková nízkosacharidová strava mohla mít efekt, ale zatím vlastně k tomu nemáme žádné robustní studie, spíše je to předmětem zkoumání. Myslím, že v České republice se tomu věnuje pan doktor Hort z fakultní nemocnice v Motole. Věnují se tomu i neurologické týmy v Británii a ve Spojených státech, ale zatím podle mého názoru nemáme k dispozici žádné robustní studie, které by prokazovaly, že ti pacienti skutečně na takovém typu stravování mohou nějakým zásadním způsobem zvrátit průběh toho onemocnění. Nicméně je to asi oblast, která se bude v budoucnosti více zkoumat. Myslím, že se objevily studie, kde se zkoumala suplementace MCT tuky, která měla příznivý vliv na průběh, myslím, že se to týkalo Alzheimerova onemocnění, na ty kognitivní schopnosti těch lidí, to mělo příznivý vliv, ale to jsou všechno zatím jenom jakoby začátky a pro ketogenní stravu jako takovou zatím ještě nemáme dostatečně robustní studie, abychom mohli vědět, jestli mají efekt nebo nemají. Výborně. Takže dostaneme se k další otázce a to je, existuje vyše 100 autoimunitních ochorení, celiakia, ochorení štítné žlazy, diabetes, artritida. Je v tomto případě potrebné ešte nejaká iná úprava? No, trošku sme to aj načrtli s tým znížením tých sacharidov, ale predsa neviem, čo hovoria štúdie, ja sa tak trošku držím odporúčení, trošku, teda striktne som sa držala odporúčení doktorky Amy Myers a tie odporúčania na odstránenie určitých druhov potravín zo stravy na určité obdobie mi celkom ako vyhovovalo a pomohlo. Tak sa chcem spýtať. Alebo boli to konkrétne potraviny? Hej, boli to potraviny, ktoré sú solaninové, čiže paradajky, paprika, baklažan, zemiaky. Vynechanie kávy napríklad. Vynechanie aj semien, orechov a jadier. Tiež bolo to určité obdobie a mne osobne pomohlo aj vynechanie vajíčok na viac ako 30 dní. Najprv som to skúšala 30 dní, potom to bolo dlhšie. A výrazným spôsobom mi pomohlo. Samozrejme, že tie vajíčka teraz už zaraďujem, ale napríklad semienka a orechy mi nerobia vo väčšej, dajme tomu, ak by som si dala nejakú hrst, tak už mi to nerobí celkom dobre. Tak to je určite zajímavá otázka a myslím si, že na mnoho otázek zrejme zatím nemáme tak robustní odpovedi, ako bychom ideálne chtěli mít. Celá ta problematika potravinových intolerancí a vhodností konkrétních individuálních potravin pro daného člověka nebo v kontextu nějakého chronického onemocnění je i opravdu složitá. Nicméně objevují se vlastně první poznatky o tom, že i relativně z běžného pohledu extrémně restriktivní strava, která ale obsahuje vlastně dostatek živočišných produktů. A teďka si třeba vezmu příklad maďarských lékařů, kteří v Budapešti diabetikům prvního typu vlastně jako možnost nabízejí vyzkoušení takzvané paleolitické ketogenní diety. A ta se vyznačuje jednak tím, že samozřejmě už z názvu vyplývá, že je velice nízká na sacharidy a naopak bohatší na
na tuky. V tomhle konkrétním provedení obsahuje dostatek bílkovin a tuků, ale je to vlastně omezeno zejména na živočišné potraviny. Takže ti pacienti s tou čerstvě diagnostikovanou cukrovkou prvního typu na tomto typu stravy z nějakého důvodu mohou dosáhnout obnovení sekrece inzulinu, což není úplně neznámé i u lidí na běžné stravě. Po diagnóze a nasazení inzulinu se často dostaví takzvané honeymoon období nebo období líbánek, kdy ti diabetici prvního typu po nějaký čas ještě produkují inzulin a tudíž nemusí tolik spoléhat na injekční inzulin. Nicméně oni vlastně ukazují, že někteří z těch pacientů jejich jsou na tomto typu stravování třeba 4-5 let a stále nepotřebují inzulin, což je jako pro běžný pohled na cukrovku prvního typu dost nezvyklé. A oni vlastně vysvětlují, že je to částečně dáno tím, že z té stravy je eliminováno všechno, co by potenciálně mohlo tomu člověkovi přispívat k nějakému autoimunitnímu zánětu. Takže vlastně, když si takhle vyjmenovala všechny ty brambory a semínka, ořechy a vlastně různé typy rostlinných potravin, tak oni na té své paleolitické ketogenní dietě vlastně ukazují, že vyloučení těchto potravin vlastně jednak nejenom, že to není problém, ale naopak i u onemocnění, které se jinak považují za vlastně nezbytně progresivní, chronické a vyžadující doživotní medikaci, tak ukazují, že ten průběh je trochu jiný. Opět bohužel nejde o nějaké robustní studie a ne každý prostě v dnešní době je schopný na takové stravě fungovat, i když se tato strava hodně prolíná s takovým trendem jakoby masožravých diet, nebo zero carb, nebo carnivore diet, která vlastně je výběrem potravin podobná, ale trochu se liší tím složením bílkovin a tuku, tak se vlastně jakoby ukazuje, že některé potraviny, které se běžně považují za zdravé a zdraví přínosné, tak u konkrétního člověka vlastně to tak být nemusí a naopak jejich vyřazení, úplná eliminace, může tomu člověku zásadně pomoct. Takže určitě se hodí z mého pohledu tuhle záležitost pečlivě řešit. Jednou z možností je jakoby pečlivá eliminační dieta, kdy člověk vlastně může po nějaké období nějakou potravinu nekonzumovat, potom ji znovu zařadit a sledovat, jestli je tam nějaký zlepšení nebo zhoršení. Nabízí se na trhu i hodně vyšetření potravinových intolerancí, ale bohužel zatím nemáme příliš mnoho důvěryhodných důkazů o tom, že jsou to smysluplná vyšetření a že ty doporučení na jejich základě jsou spolehlivá, takže asi nelze spoléhat tady na to. Ale v každém případě je určitě dobré vlastně v rámci změn stravy zohlednit i to, že některé konkrétní potraviny nám nemusí vyhovovat a mohou vlastně přispívat k tomu buď autoimunitnímu nebo i jinému typu chronického onemocnění. A keď si teraz spomenul tú eliminačnú dietu, tak ja som k nej eliminačnej diete som dospela v podstate takým svojim rozhodnutím. Ja som človek, ktorý nezaujíma sa celkom o to, že kde je kto, čo napíše, aký článok a čo je nové. Zaujímam, ale súčasne skúšam tie veci na sebe. Hej. Takto nejakým minú pred rokom som dospela k tomu, že vyskúšam na sebe eliminačnú dietu a začala som naozaj s minimum potravín. Pár druhov zeleniny a pár druhov mesa som išla týždeň, potom som si pridala ďalšiu zeleninu a týmto vylúčovacím spôsobom som dospela k tomu, že naozaj tie vajíčka mi robia problém. Samozrejme, ale že po čase, po mesiac to takto trvalo, že som si to takto postupne zaradzovala a pozorovala, čo to telo robí. No a postupne som potom už mohla aj tie vajíčka konzumovať. Hej? A potom aj tie orechy do istej ako miery, alebo teda do isté množstvo.
A nie robiť si nejaké cestá orechové alebo také, vieš, keď niekto si prejde na túto stravu, tak si začne piesť nejaké také tie tortičky a chlebíčky orechové, tak to mi vôbec teda dobre nerobilo. Mm-hmm. Tak je pravda, že často si takové relativně radikální změny, jako je nízkosacharidová strava, lidé mají často tendenci vlastně udržet si některé ty svoje stravovací zvyklosti jen přizpůsobený pro to nízkosacharidové stravování, takže každé malé dítě u nás vyrostlo na chlebu, na rohlíku, takže jsme prostě na pečivo zvyklí, tudíž první otázka je, a jaké pečivo budu jíst na nízkosacharidové stravě. No, pečivo není nutné jíst, lidé bez něj žijí docela dobře. Zkrátka je to osobní individuální volba, jestli si někdo bude pít pečivo i na nízkosacharidové stravě. Samozřejmě nikdo nikomu nebrání, ale je otázkou, jestli je to jenom náš společenský zvyk, anebo něco, co je skutečně zdraví prospěšné. Ale chtěl jsem ještě reagovat na něco a teďka mi asi trochu unikla nic, takže už raději to skončím tady. No, nevadí, ono se to někdy dostaví. A ještě doplním zase jednu věc, která ma napadla v souvislosti s tou prísnou dietou Amy Mares, která vlastně je meso, zelenina, tuk, hej. Tak keď som to skúšala prvýkrát, tak mi to meso išlo dosť na nervy, lebo som to jedla ráno, na obed, večer. Ale neskôr, keď som túto eliminačnú dietu zaradila neskôr, potom už ako som bola zvyknutá na túto nízkosacharidovú, tak mi to vôbec nerobilo problém, pretože vynechávala som raňajky. Hej. Prešla som na taký ten prerušovaný pôst, čo mi to telo postupne sa tak nejako upokojilo a vôbec tie raňajky ja momentálne nevyžaduje to telo moje. Uh-huh. Takže potom tá dieta eliminačná alebo aj tá autoimunitná, čo teda propaguje doktorka Amy Mayer, tak mi vôbec nerobila problém, pretože na obed som si dala klasické menu, hej, mäsko, zelenina a na večeru zase klasické menu. Nebola som z toho mesa tak nejako ako keby prežratá, aj keď sa povie, že by som ho jedla aj ráno, aj na obed, aj večer. Takže asi takto, no. Že trošku treba k tomu asi aj dospieť. Nedá sa to hneď z konvenčnej stravy prehodiť sa na trebárs na prerušovaný pôz alebo z konvenčnej rovno na ten autoimunitný protokol, ktorý je odporúčaný. Asi toľko. A ja myslím, že to určite dáva smysl a už som si i vybavil, co som chtěl ešte dodať. Vlastne mnoho nebo ukazuje se, že lidé, kterým nevyhovují některé konkrétní potraviny, když se stravují jakoby tím běžným způsobem, tak vlastně když potom přejdou na nějakou stravu, ať už je to nízkosacharidová, anebo naopak taková ta rostlina ze základních potravin, která shodou okolností je sice úplně opačná v tom, že obsahuje vysoké procento energie v sacharidech, ale stejně jako ta nízkosacharidová v podstatě eliminuje všechny potravinářské produkty, tak vlastně ty lidé zjišťují, že po nějaké čase, po čtvrt roce, půl roce, najednou vlastně mohou jíst i věci, které dřív v rámci té běžné stravy vlastně jim moc nevyhovovaly nebo se po nich cítili špatně. Podle mého názoru a spíš laického pochopení se mi zdá, že vlastně to tělo, když si jakoby přivykne na stravu, která obecně tomu člověku lépe vyhovuje, takže vlastně to má vliv i na to, jakým způsobem tom funguje imunitní systém a jakým způsobem to tělo reaguje na potraviny, protože často lidé zaznamenávají i to, že jsou obecně mnohem méně nemocní, nejsou tak často nachlazení, infekty dýchacích cest a tak. Jakoby vlastně ta lépe sestavená strava, bohatá na ty výživné potraviny a neobsahující potravinářské produkty, prostě pomáhala tomu tělu fungovat optimálněji a tím pádem často i potraviny, na které člověk dřív si myslel, že třeba je na ně alergický nebo že je nesnáší, tak najednou zjistí, že vlastně je může konzumovat úplně bez problémů. Takže asi možná hraje i jakoby trochu vliv takové nějaké adaptační období na tu novou stravu a trochu jiný způsob fungování toho těla, když funguje optimálně.
No a z toho mi vyplýva ale jedna veľmi dôležitá vec, že naše telo určite nie je uspôsobené na tie veľmi ultraspracované potravinárske produkty. Hej. Podľa mňa myslieť si, že keď z niečoho vytiahnem niečo, hej, že usuším mlieko, k tomu mlieku pridám nejaký modifikovaný škrob a k tomu pridám ešte nejakú zložku, a že z toho vznikne jogurt, zrejme asi to nefunguje. Hej. Ne. Je to rozdiel, keď ja si zoberiem klasický jogurt, ktorý vznikol pridaním jogurtovej kultúry, a iné je, keď vytvorím nejaký takýto chemický, no neviem, ako to mám nazvať, no, niečo nejaké, pospájam určité zložky a vznikne mi z toho, nazvime to dezert, hej, tak asi to nie je celkom pre to telo vhodné. Máš pravdu a v květnu se tady v Praze objevil maďarský molekulární biolog Gábor Erdőzy, který se tady specificky o zpracování potravin velmi zajímá, mimo jiné protože je mezinárodním expertem na zpracování škrobu a jezdí po celé Evropě a zabývá se tím už hodně dlouho. A on na té přednášce, která se týkala výživy, tedy si, abych to upřesnil, tak vlastně vysvětloval, že když, a týká se to především potravin rostlinného původu, on vysvětloval, že vlastně když v procesu trávení hodně záleží na tom, ve které části toho trávicího traktu se ta daná potravina vlastně vstřebává. Protože některé potraviny v závislosti na tom, jak jsou zpracované, tak jsou vlastně vstřebávány velice rychle v té horní části trávicího traktu a mají úplně jinou hormonální střevní odpověď a signalizaci pro mozek, než stejná látka vlastně v té základní podobě. Jo, takže vlastně jakoby vysvětluje, že ta míra zpracování té potraviny má vliv na to, jakým způsobem to tělo je schopno vstřebat a jakým způsobem na to hormonálně reaguje. A dokonce vysvětluje i, že v podstatě konzumace tady těch hodně zpracovaných potravinářských produktů by vedla jakoby k potlačené signalizaci sytosti. To znamená, vysvětluje i mechanismus, jakým vlastně nadměrný příjem tady takových potravinářských produktů vlastně nepřímo vede ke zvýšení potřeby jíst. Takže ten prostě zkrátka to trávení a celý ten proces příjmu potravy vlastně nefunguje úplně tak, jak by fungoval na těch základních potravinách, i je vlastně pozměněný a vede k tomu, že se vlastně lidé mají tendenci buď jíst častěji, anebo jíst větší porce, a tím pádem vzniká jakoby kalorický nadbytek a vzniká inzulinová rezistence a metabolické onemocnění. Takže ta jeho přednáška podle mýho názoru byla skvělá v tom, že se vlastně jakoby trošku nezabývala tím, jestli je to tuk, bílkovina nebo sacharid, ale zabývala se tím vlivem toho průmyslového zpracování na tu hormonální odpověď při vstřebávání těch jednotlivých složek stravy. A myslím si, že do budoucna tady o této problematice asi ještě uslyšíme mnohem víc, protože je to takové přehlížené téma a ta diskuze o výživě se většinou vede na téma sacharidy zabíjejí, nebo cukriny zabíjejí, anebo tuky, anebo nasycené mastné kyseliny, ale vlastně zůstává v pozadí ta problematika toho průmyslového zpracování a ten mechanismus vlastně vstřebávání a toho té hormonální odpovědi. To si myslím, že bude určitě ještě zajímavé. To ma napadlo ešte taký príklad, že je rozdiel, keď zoberiem pšenicu, veľmi dlho ju uvarím a tú pšenicu použijem ako prílohu k jedlu, alebo zoberiem pšenicu, očistím z nej tú šľúbku, aj vyberiem ten klíčok, pretože ten klíčok spôsobuje žltnutie múky, tak ten sa odoberá a ostane vlastne len to jadro, ktoré sa zomelie, ku ktorému sa pridá droždie, potom sa to ešte upečie a už je to úplne niečo iné ako ten pôvodné obilie, ktoré je čisto len uvarené, alebo ako naši predkovia niekedy v minulosti
si to síce pomleli, zmiešali to len s vodou, ale urobili z toho len placku. Hej, takže zrejme prvý spôsob, druhý spôsob a tretí spôsob je úplne odlišný, čo sa týka nášho trávenia, spracovania a dostania výživy do tela. Určitě a vlastně myslím si, že konkrétně na kváskový chleba máme dokonce i nějaké studie, které ukazují, že oproti běžnému pečivu, oproti běžnému bílému chlebu má to kváskové pečivo mnohem příznivější vliv na metabolismus nebo na glykemickou inzulinovou odpověď než běžné pečivo. Takže současně víme, že obilí lidé využívali po stovky tisíc let, asi myslím, že ty první poznatky jsou někde 300 tisíc let zpátky, takže určitě pšenice v pořádku, ale způsob zpracování pšenice může a nemusí být optimální pro člověka. A samozřejmě taky míra konzumace. Tam asi nelze předpokládat, že 200 tisíc let před naším letopočtem lidé konzumovali pečivo v podobném rozsahu, jako ho konzumujeme dnes. A současně dnes málo kdo si doma peče svůj vlastní kváskový chleba z vlastnoručně umleté mouky, což ještě před 200 lety nebo před 300 lety bylo zcela běžné, nebo aspoň ta pšenice nebyla zpracovaná tak, jako se zpracovala v těch posledních, dejme tomu, 150 letech, kdy se vlastně objevily ty velké mlýny a využívali tu moderní technologii na výrobu bílé mouky. Dobre, tak vrátim sa ešte k otázke o autoimunitných ochoreniach, pretože mala som tu veľa otázok a zhrnula som to znova do jednej. Doporučené štandardne pri reumatoidnej artritíde a dne je vynechávanie strukovín, vývarov a veci, alebo teda potravín, ktoré majú veľký obsah purínov. Dosť často sledujem tieto také akože hádky a ako to funguje. A práve v tých knihách, ktoré boli k mne k dispozícii, alebo teda, ktoré štúdie som si ja našla, tak práve tam sa vyvracia to, že tie potraviny s purínmi spôsobujú trebárs tú dnu. Tak asi bohužel realitou je, že často k těm autoimunitním onemocněním nám nemáme příliš poznatku o kořenových příčinách těch onemocnění. Vychází se tam z předpokladu, myslím, že konkrétně u dny, která se označovala jako nemoc králů, se vycházelo z toho, že králové asi hlavně v Británii a jinde jedli hodně masa a díky tomu vznikla dna a tím pádem je potřeba se vyhýbat purinům. Teďka extrémně zjednodušuju, ale ukazuje se, že lidé, kteří trpí reumatoidní artritidou, když ze stravy vyřadí zpracované sacharidy, potravinářské produkty, cukr a rostlinné oleje a začnou konzumovat stravu ze základních potravin a je jedno, jestli je to převážně rostlinná strava ze základních potravin anebo nízkosacharidová strava, tak jednak pozorují úbytek hmotnosti tam, kde existuje nějaká nadváha, ale současně pozorují i masivní zlepšení symptomů a myslím, že ty kazuistiky zatím v Čechách nejsou publikované, ale existují případy, kde člověk po 3, 4, 5 letech problémech s reumatoidní artritidou, bolestech, depresi, úzkostech, po změně stravy do roka se cítí jako úplně jiný člověk a můžeme spekulovat o tom, jestli teda původně ty problémy byly způsobené tím masem a puriny, anebo jestli prostě ta strava byla špatně sestavená, obsahovala příliš mnoho potravinářských produktů a v podstatě vedla mimo jiné k inzulinové rezistenci, se kterou ta dna nebo i reumatoidní artrita může souviset. Takže těch pohledů je určitě víc a já bych si nedovolil zpochybňovat doporučení a závěry, že má smysl vyhýbat se tomu či onomu, ale ukazuje se, že lidé, kteří s těmito problémy si dokážou tu stravu sestavit lépe a
to zahrnuje i lidi, kteří experimentují s nízkosacharidovou stravou, tak vidí zlepšení a když jim ta strava vyhovuje, tak vlastně se často i zbaví medikace a jejich vyšetření jsou naprosto v pořádku. Takže myslím si, že i v oblasti reumatoidní artritidy se možná v budoucnosti dočkáme nějaké zajímavé studie. No, to budem rada, ale možno, že aj prispiem k tomu, pretože moje 17-ročné trápenie s reumatoidnou artritídou takmer skončilo. Aha. A môžem aj povedať k tomu predchádzajúcemu stravovaniu. Ja som teda skúšala na sebe všetko možné. Bola som 6 rokov vegánka, makrobiotik. To znamená, že naozaj som žiadne priemyselné potraviny nekonzumovala. Konzumovala som prevažne varené obiloviny. Aha. Bezlepkové, pretože už vtedy mi aj zistili, že mám nejaké problémy aj s lepkom. K tomu strukoviny a k tomu zelenina. To bola moja strava počas 6 rokov a bohužiaľ tie zápalové procesy pribúdali. Mm-hmm. A okrem toho sa zvyšovalo časnosť tých atakov, kedy som ani nemohla z tej postele zísť dole. Prechodom, aj keď som tomu neverila, bola som zarytý vegetarián alebo vegán, lepšie podané, prechodom na túto stravu sa postupne všetko začalo upravovať. A nie len na tej fyzickej úrovni, že sa môžem oveľa viac pohybovať, ale a tie ataky teda prestali, ale vidno to už aj na tých výsledkoch z krvi pomaly. Mm-hmm. Je to síce 1,5 roka, tak ako sa stravujem a predtým ten proces trval hej, 17 rokov, čiže určite to nebude za 3 roky, za pol roka, za 2 roky nečakám, že teda budem 100% z toho vonku. A okrem toho, že som zmenila stravovanie, tak veľmi mi pomohlo po psychickej stránke coaching s Martinom Jotovom, ktorý v podstate sa zaoberá porozumením, žiadne nejaké techniky a zmena myslenia, nič také nefungovalo u mňa. Ale naozaj jednoduché porozumenie, takže to vyzdvihujem, že určite tá psychika okrem toho stravovania no a plus cvičenie. Mm-hmm. Fyzioterapia takisto to je, sú také základné veci, ktoré pomáhajú. Mm-hmm. Tak to je každopádně fantastická cesta, určitě 17 let s reumatoidní artritidou není žádná legrace a je bez vaše, se ti zatím daří ty symptomy takhle řešit a že se cítíš lépe a myslím si, že to i ukazuje trochu problém při určování, který typ stravy člověku nejlépe vyhovuje. Často se vedou války o tom, která dieta nebo typ stravování je nejlepší a jestli je to nízkosacharidová nebo ketogenní nebo masožravá nebo naopak rostlinná, veganská, makrobiotická. Asi je důležité, aby člověk přestal hledat tu nejlepší univerzální stravu nebo dietu, ale vlastně našel prostředky a možnosti vyzkoušet si sám na sobě, která ta strava mu nejlépe vyhovuje a pokud mu vyhovuje, necítí se hladový, cítí se plný síla energie a jeho symptomy a krevní vyšetření a další vyšetření vypadají v pořádku, tak potom není vlastně důvod hledat nějakou univerzálně nejlepší stravu. Důležité je, že člověk našel typ stravování, který mu vyhovuje a na kterém se cítí dobře. To si myslím, že je často přehlíženo ke škodě věci. No a ja si myslím, že veľa ľudí sa nechce do toho pustiť, do toho skúmania na sebe a čaká, skúma alebo teda číta nejaké doporučenia tam, ale na sebe nič nevyskúša. No ale v podstate tu pre mňa neexistovala iná cesta, ale naozaj vyskúšať to na sebe a myslím si, že teda môžem povedať, že to, že som robila experimenty so sebou, to s tým stravovaním mi prinieslo ten smer, ktorý... Ja nehovorím, že budem stále to meso konzumovať, hej, to je... V podstate je to otvorená vec a my nemusíme dneska... To, čo robíme dneska, nemusíme robiť o mesiac, o dva, o tri roky, hej. Přesně tak, a když se vlastně i podíváme na to, jak asi dřív vypadal
typ stravování v průběhu roku, tak určitě lidi nejedli ovoce celý rok a stejně tak třeba nejedli maso každý den, protože to mělo nějaký přirozený rytmus, kdy se jim něco podařilo chytit nebo připravit nějaký hody a tak dále. Takže máme trošku vlastně takový obecný problém, že v dnešní době žijeme v situaci, kdy můžeme mít cokoliv kdykoliv a to někteří lékaři a vědci, kteří se tím zabývají, tak vlastně upozorní na to, že to není optimální, protože takhle vlastně v přírodě to bývalo jenom zřídka kdy. Vždycky jsme nějakou dobu měli hojnost, potom se střídala s nějakým obdobím nedostatku a tak dál. Ten nedostatek jsme vlastně do jisté míry v tom našem moderním světě vymítili. Hej. Takže mám tu další otázku a súvisí to, aby som trošku také uviedla, hej. Veľa ľudí má pocit, že keď mu chýba vápnik alebo železo alebo nejaký minerál, takže ľudia fungujú ako nejaká skladačka z lega, takže šup vápnik, šup železo a tým pádom ho bude mať dostatok. A tie mechanizmy toho nášho fungovania sú naozaj zložité, už to Jan tu na niekoľkokrát hovoril aj trebárs o tých hormónoch. Aj o tom trebárs toho maďarského vedca si spomínal, ako to je s tým, keď sa tie na molekulárnej úrovni, keď sa oddelia tie zložky od seba, ako to teda potom následne ináč funguje v tom tele. A to je prípad tých minerálov. Ja to tak vnímam, že pokiaľ my máme dostatočne vyváženú stravu, čo sa týka tých makroživín, tak v tých makroživinách je automaticky obsiahnuté minerálové spektrum také, ako človeku najlepšie vyhovuje, ako si s tým dokáže najviac poradiť. Ja si myslím, že to dáva smysl a je to pekne vidieť i na té nízkosacharidové stravě, která vlastně nevyžaduje žádnou suplementaci. Pokud je dobře sestavená, tak ta strava nevyžaduje žádné doplňky, což je trochu rozdíl oproti takovým těm veganským směrům, kde přece jen je prostě potřeba dát pozor na suplementaci některých konkrétních vitaminů nebo minerálů. Ale obecně některé představy o doplňování třeba vápníku jsou asi poněkud zavádějící. Uvedu příklad, který vysvětluje Colin Champ ve své knize Pomílená medicína, Misguided Medicine. On tam vysvětluje, že když se člověk zabývá vápníkem, tak je potřeba zohlednit nejen příjem vápníku, ale také schopnost vstřebávání vápníku a vylučování vápníku. A teprve když se zohlední vlastně všechny tyto tři aspekty, tak lze nějakým způsobem pochopit a pojmout ten metabolismus vápníku v těle. A když člověk nemá dost vápníku, tak to nemusí být jenom problém nedostatečného příjmu, ale může to být problém špatného vstřebávání. A v této souvislosti třeba zmiňuje i vzájemnou roli obilnin a vápníku, protože obilniny v tom trávicím traktu vlastně ten vápník vyvazují a brání ho vstřebávání. Takže vlastně těch faktorů, které tam mají vliv na metabolismus vápníku, je mnoho. A představa, že do sebe nasypu suplement s vápníkem a bude všechno vyřešené, je taková zjednodušená. Pokud je člověk na stravě ze základních potravin, tak problém nedostatku vápníku by vůbec neměl vzniknout. Je ale samozřejmě možné, že lidé si tu stravu sestaví jako... Asi by mohl vzniknout problém tam, kde tu stravu u nějakého člověka, přestože je složená jenom ze základních potravin, tak tvoří jenom nějaké omezené spektrum potravin. Když si třeba vezmeme jako takový extrémní příklad, budu jíst jenom krutí maso bez kůže, krutí prsa bez kůže a budu jíst k tomu olivový olej a k tomu jeden list salátu. Tak jako ta strava samozřejmě má nějaké makronutriční složení, ale složením mikroživin a vitaminů a minerálů bude určitě nedostačující, mimo jiné, protože ten výběr potravin je extrémně zúžený. Jakmile se
počet potravin v té stravě překročí nějakou rozumnou hranici a lidé jedí různé maso, jedí různé ryby, jedí různé typy zeleniny. Čím pestřejší ta strava ze základních potravin je, tím menší je asi riziko, že tam vznikne nějaký akutní nedostatek nějakého vitamínu a nebo minerálu. A obecně až na specifické situace, které se týkají třeba vitamínu D nebo vitamínu D, možná i magnézia, ale taky k tomu zatím nejsou úplně nejrobustnější studie, tak tam má smysl v některých konkrétních situacích doplňovat a týká se to většinou starších lidí, týká se to osteoporózy a tak dále. Tam nějaké poznatky o výhodách máme, ale obecně, pokud jde o běžného člověka, který jí dostatečně pestrou stravu ze základních potravin, tak ta sama o sobě žádnou suplementaci nevyžaduje a ani k tomu neexistují žádný robustní podklady, tak aby jsme mohli říct, jo, když tady budete sypat tento multivitamin, tak budete prostě mít menší nemocnost nebo budete žít déle. Shodou okolností ty doplňky jsou i docela dobrým zdrojem příjmu, takže je to i velký biznis a lidé ochotně utratí za doplňky spoustu peněz. Je to spíš asi takový biznis, než že by to mělo nějaký skutečný efekt na zdraví, si myslím já osobně. A neexistujú také štúdie, ktoré by dávali do súvislosti napríklad spotrebu cukru a osteoporózy? To je zajímavá otázka. Přiznám se, že jsem na takhle specificky jsem se na to nikdy nedíval. Nicméně osteoporóza se často vyskytuje ruku v ruce s jinými metabolickými onemocněními, včetně inzulinové rezistence. Vzhledem k tomu, že potřeba člověka konzumovat cukr je přesně 0 gramů za život a my ho konzumujeme v Čechách průměrně 38 kilo za rok, tak nelze vyloučit, že ho konzumujeme, nebo že ho někteří lidé konzumují příliš často v rámci stravy, která je bohatá na potravinářské produkty a tudíž jakoby nějakou roli při rozvoji osteoporózy určitě může sehrávat i cukr, ale jakoby nějaká přímá konkrétní studie, která by se zabývala specificky vztahem mezi konzumací cukru a osteoporózou, podle mého názoru asi zatím, pokud je, tak já jsem ji nezaregistroval. Dobre, a ďalšia teda tiež otázka na súvislosti, či teda existuje nejaké skúmanie antikoncepcia a štítna žľaza. Tak to je složitá otázka, priznám sa, že... Nie, len, že či existuje nejaká štúdia alebo nejaké takéto zamyslenie sa. Přiznám se, že jsem do této oblasti zatím nezabrousil štítnou žlázou nebo poruchami štítné žlázy. Jsem se zabýval spíš z pohledu diagnostikované a nediagnostikované cukrovky a inzulinové rezistence, ale jako na vztah mezi antikoncepcí a štítnou žlázou jsem se nedíval a to bych ani se na tenhle bych se nerad pouštěl. Prišla nám taká otázka, takže ako nemusíme na všetky otázky odpovedať, keďže samozrejme nie všetko vieme, zrejme bude musieť si poslucháč otázku niekde inde nasmerovať. No a posledná ešte otázočka je súvislosť nezhubné nádory, myomy, plus aj onkologické ochorenia, že či teda táto strava sa odporúča, alebo teda alebo je tam niečo iné špecifické pre toto stravovanie. Tak standardním doporučením u onkologických doporučení, dobře znám, tak je strava. Teď nám nevím, jestli zvuk funguje dobře, jak má. Někteří pacienti a některé vědecké týmy se ketogenní stravou a nízkosacharidovou stravou zabývají i v kontextu onkologických onemocnění a myslím, že jde specificky o některé nádory mozku, glioblastoma a některé další, kde zatím chybí robustní studie, které by ukazovaly nějaký zásadní efekt. Nicméně
Pokud pacientovi konkrétní strava dobře vyhovuje, dobře jí snáší a nedělá to problémy v kontextu té zvolené léčby, tak asi obecně není žádná specifická překážka, proč by člověk na nízkosacharidové stravě nemohl být. Já se mluvám. Je možná důležité upozornit na to, že někteří pacienti s onkologickými onemocněními trpí současně diabetem druhého typu nebo inzulinovou rezistencí nebo metabolickým syndromem. A tam se samozřejmě potom nabízí otázka, jestli vlastně v rámci léčby té cukrovky je možné využít i nízkosacharidovou stravu a současně vlastně takhle se stravovat i v průběhu nějaké onkologické léčby. Opět, neexistují k tomu žádné robustní studie, ze kterých bychom věděli, zda to má příznivý nebo nepříznivý vliv, takže je to opravdu ve fázi osobního rozhodnutí každého člověka a toho, zda mu nějaká daná strava vyhovuje či nevyhovuje. A možná se sluší určitě říct, že nízkosacharidová strava nemusí zdaleka vyhovovat každému, nejenom kvůli preferencím, ale i ze zdravotních důvodů, protože existují některé poruchy metabolismu lipidů, beta-oxidace a některé další zdravotní problémy, které vlastně jakoby kontraindikují využití té nízkosacharidové stravy. Hezky o tom píše v Čechách Hanka Krejčí, která ve svém článku všechny ty kontraindikace pěkně sanuje. Ďakujem. Ja a k tomu môžem dodať, že v podstate, ak ja mám nejaké už ochorenie, či je to, ako mi to tu prestalo fungovať. Zatím ešte slyším. Aj, dobre. Takže už keď má človek nejaké onkologické ochorenie, alebo teda aj tie nezhubné nádory, tak je naozaj vhodné zamyslieť sa, že či budem konzumovať naďalej tú priemyselne upravenú stravu. Či nie je lepšie naozaj zamerať sa na kvalitné základné potraviny. Přesně tak. Myslím, že nerad bych se mylil, ale zatím nejsou v literatuře popsány případy, kde by vyřazení cukru, bílé mouky a ultrazpracovaných potravinářských produktů někomu poškodilo zdraví. Asi tak. Asi to som, tým som to tak chcela povedať, že určite sa nám zdravie nezhorší, ak sa zameriame na kvalitu. Přesně tak. Takže dostali sme sa na koniec a ešte ťa poprosím, keby si nám povedal o sebe viacej, tvoju angažovanosť, potrebe šírenia týchto zdravotných benefitov a v akých projektoch si zaradený, aby som teda možno niečo nezabudla, čo o tebe viem. A teda viem, že pomáhate ľuďom, takže keby sa tak nejako zhrnul, že čo všetko môžu ľudia u vás, dajme tomu na stránke, nájsť, aké štúdie a tak ďalej. Tak vlastne s Hankou Krejčí a Davidem Řemínkem spolupracujeme v rámci projektu Neslazeno, ktorý jehož cílem je přinést veřejnosti i odborné veřejnosti kvalitní informace o využití nízkosacharidové stravy. Část toho webu už je spuštěná a jsou tam informace o nízkosacharidovém stravování i přehledy odborné literatury, kde si lidé v případě zájmu mohou najít přehledy dostupných studií na daná témata. Máme tam zatím pokrytou cukrovku prvního typu, cukrovku druhého typu a některá další chronická onemocnění, včetně kompletního přehledu asi 130 publikací a knih na téma nízkosacharidového stravování, takže pokud má někdo zájem na www.neslazeno.cz se může podívat. To je jeden z projektů, kterým se věnuji. Současně spolupracuji v rámci zdravotnického poradenství s některými lékaři v poslední době například ve fakultní nemocnici v Olomouci, kde jsem se zabýval onkologickou léčbou shodou okolností. Ale jenom abych upřesnil, tam se ani tak nevěnují těm klinickým aspektům léčby, ale spíše těm provozním a
cestě pacienta tou klinikou, když to tak zjednoduším, to znamená, nezasahují žádným způsobem do toho, jaký typ léčby by pacienti měli dostávat, aby jenom nevzniklo nedorozumění. A současně spolupracují i s některými firmami ve Velké Británii, tam se zabýváme taky zdravotnickým poradenstvím a projekty v nemocnicích a v neposlední řadě také spolupracují se Světem zdraví, kde jsem poslední době pomáhal radit v oblasti medicíny a výživy založené na důkazech a trochu jsem aktivní i v think tanku Globopol, kde se shromažďují lékaři a statistici a další lidé, kteří mají zájem o výživu a roli výživy v prevenci chronických onemocnění. Takže tam, pokud má někdo zájem, může se podívat na globopol.cz. Aj teda odkaz na stránku aj Globopol, aj na stránku Neslazeno bude vlastne pod videom v textovej časti, že jednoducho stačí potom sa prekliknúť. No a ak teda nechceš nejaký odkaz ešte nechať? Ja myslím, že takhle asi určite bohate stačí. Ďakujem. Ja si myslím, že sme naozaj zabrdli do všetkých možných oblastí. Teda povedali sme toho naozaj veľa. Takže pre dnešný deň sa lúčim. Majte sa pekne. Ahojte. Díky moc za pozvání. Hezký deň.